první cvičení na doma je jenom pinkání o zeď. Sedíme zhruba metr od stěny a jenom si pinkáme. Dáváme si pozor, aby jsme dělali minimální pohyb loktama. A teď přejdeme do druhého cvičení s kontrolkou. A dvě kontrolky můžeme přidat. Další cvičení děti znají z tělocvičny, v pohodě jenom jedna nebo druhá ruka o zeď. Ruka je propnutá, samozřejmě střídáme pohyby minimální, nepokrčujeme u toho loket. To samé druhou rukou. A můžeme začít i oběma. Je nutné být ve sníženém těžišti. To znamená pokrčené nohy, široký stoj, kolena směřují dopředu, nikoliv do stran jako plie.